běhání na boso si v České republice získává své příznivce. Mezinárodní den běhu na boso slavili i běžci v Praze. Ve světě jde o 4. ročník, Česká republika se k této mezinárodní akci přidala poprvé. Skupina bosých sportovců vyrazila z centra Prahy na Petřín. Startujeme první ročník mezinárodního bosého běhu v Praze. Jdeme na to! Odstartoval bosý běh na Petřína David Mrhač, jeden ze zakladatelů občanského sdružení Bosá turistika. K němu se přidalo dalších skoro 30 běžců, mezi nimi i pan Jan. Vracím se teďka k tomu přirozenému běhání, tomu bosímu a nechci ten přechod uspěchat, takže je to tak postupně. Mezi dětmi běžel i malý Ondra. Jako běželi jsme, většinou cesty jsme stejně šli, takže dobrý. S ročním dítětem na zádech vyběhla na boso Petřín paní Jana. No, s dítětem na zádech to byl trošku záchod, to přiznám, jako těch 9 kilo je znát, ale užila jsem si to. David Mrhač chce takových lidí motivovat ještě víc. Chození na boso, nejenom běhání, ale chození vlastně součást zdravého životního stylu. Je to svým způsobem příjemná záležitost, vlastně hlavně když je teplo a letní počasí. I bosá chůze a běh má svou techniku. Jak dodává David Mrhač, mělo by se začít zvolna a pak teprve přidávat kilometry. By měli jít bosí z začátku jen tak dlouho, jak jim to je příjemné, potom se zase obout a prostě třeba ty intervaly nějakým způsobem prodlužovat. Další taková věc je, že by měli začít chodit v přírodě, než po nějakém asfaltu v hrubém terénu, to naopak může odradit. No a samozřejmostí je za teplého počasí. My, co už chodíme déle bosí, tak jsme zvládli sněžku, dokážeme v únoru po sněhu ujít 12 km, ale to už chce určitou praxi a cvik. Odborníci tvrdí, že běh a chůze na boso může odbourat stres, zbavit člověka poruch spánku a zlepšit imunitu. K odborníkům patří i Daniel Wieser z Londýna, který v Praze působí jako certifikovaný lektor běhu na boso. Běh je pro tělo přirozený pohyb, který by se měl provádět bez nějakých přídavných pomůcek. Já sám nejraději běhám na boso, i když víc v přírodě než ve městě. Jako trenér na začátku vždycky prověřím, jak člověk stojí, jak chodí, jestli udrží balanc a jestli zvládne udělat plynulý a hluboký dřep. Pokud toto všechno umí, běhání by mu mělo jít hravě. Že nohy zvládnou hodně, ukázalo hned několik odvážlivců, kteří se stejně jako David Mrhač prošli po skleněných střepech. Tak a teďka já vám to předvedu. Z Prahy Veronika Štefanová, Český rozhlas.